Zdravím, dobrý, já vítám vás u dalšího videa z hry Five Nights at Freddy's 4. Omlouvám se vám za to, že teďka nebyly vůbec videa, protože byla škola, samý úkoly jsme měli, jakož jsem teďka ve 4. třídě, no tak máme 5 úkolů za den a můžeme pokračovat ve druhé noci. Toto video natáčím po druhé, že daleko jsem se dostal jsem se jenom do první hodiny a nic zajímavého se tam nedělo. Takže, jak jsem pověděl, doufám, že se to nebude lagovat. Tak minule, když jsem to natáčel, jak se to poprvé, když jsem to prostě začal lagovat strašně. A když tak lidi budu možná při téhle hře nebudu moc mluvit, protože chci slyšet, jak dýchají. Když tak se vám lidi omlouvám, pokud mě slyšíte hůř, protože teďka jsem si uvědomil, že jsem si zapomněl vzít mikrofon, který mám na svých sluchátkách, že mě možná uslyšíte hůř. A když tak se omlouvám za vedlejší zvuky, které možná uslyšíte. Jde nikdo? Foxy taky nikde? Nikde. Myslím, že Bunny je tady. Není. Co to bylo? Fajn, koukneme se tady. Chica, to budou určitě Chica. Oh shit. Fajn je pryč. Doufám teda. Strašný zvuk, když vám zapomněl do ucha. Nic. OK, všechno v pohodě. Zmizni. Jsou 2 hodiny. To byl Bunny, to byl Bunny. Ne, to byla Chica, předtím nešla. Tak, jde. 2 hodiny. Někde? Tím se mi daří dobře. 3 hodiny. Wow. Fajný fuč. To je dobré. Okay. Zatím se mi vede hodně dobře. Na to, že jsem to hodně dlouho nehrál. To já to nehrál od té doby, co jsme naposledy měli Let's Play Five Nights at Freddy's 4. Všechno se bude dít, jsem chtěl nechat na video. Nikdo. Foxy. Že? Zalést. Dobrý, děkuji. Děkuji mnohokrát. Vy zalezte. Celkem držím zatím. Ježiši, to bylo funění.
Tak. Ty zalez. Foxy, ty taky zalez. Nightmare Foxy, děkuji. Páničky mu tam padají, jak by řekl Peťan. To bylo zlý. Pět hodin. Děkuji. Pokud si šít auto, jak to je ve hře, ne u mě. Čeká je v kuchyni. To mě taky zaujalo, že to udělali, jelikož jsou Five Nights at Freddy's jiné charaktery, takže udělají, že v kuchyni čeká. To je hodně dobře udělaný. Na to taky Scott myslel. Čekají furt v kuchyni. Nám tam vaří večeři. Prčit. 6 hodin. Jo. Zvládli jsme to na první pokus lidi. A možná bychom stihli i to. Pane Plaštrapu děláme a možná stihneme i druhou noc. Teda čtvrtou. Hej. Ale bridge. Mamo. Zproví. Noc 3. Tak, nemám demo, to je skvělý. Že mám dobrou pravou, no. A doufám, že tady je Custom Night. A jsou 2 hodiny vlastně. Tak potichu. Čeka tam není nikde. Taky nikde bany. A mohli bychom to stihnout, jako začínáme o 2 hodin. Takže už jenom 4 hodiny. Jsme za vodou, pokud neprohraju teda. A Chica jde. A Foxy tam je. Tak. Foxy, ty parchante. Hodná. Hodná. Šikovná. Zafuň. Nefuníš, tak fajn. Tam ani nejseš, není nikdo, aby funil, ani nechci, aby někdo funil. Foxy. Zalez. Pokud znáte animaci Five House Parties at Freddy's, no tak určitě víte, jak tam vyhodila Foxy plišáčka z okna. Já bych to taky udělal. Moc rád. Jenže já se bych se to nedotýkal. Bych se z toho zbláznil. Jenom 2 hodiny už. No, to jsem si žil. Fajn. V pohodě zatím. Nikdo nefuní. Skvělý. Nikdo nefuní. Skvělý. To bylo hodně hofou předtím. Děkuji.
bliká obrazovka furt. Pět hodin. Ano. Ano. To by bylo hodně dobré, kde bych dal. No tak, zalez. Děkuji. To prčit. Proč tak bliká obrazovka? Já to slyšel. Skvělý. Ne. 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 Ano. Všechno jde hezky podle plánu. Ale jak by to vyšlo? No. Tohle bude lidi asi konec dílu. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru. Pokud vám video nelíbilo, dejte palec dolů. Napište do komentářů, co se vám nelíbilo. A nebojte, hnedka budu dělat další díl Final Fantasy 4. A teda to by bylo asi pro dnešek vše, takže zatím, ne pro dnešek, pro tento díl, takže zatím zdar škvarec.